Jo, Namaz jde zpátky stavět, ale že by třeba odnesl ty mrtvoly tady. To jako ne. Kde ještě poblíž? Nikdo. Tak nej to na tobě, Namasi. Hele, to bude chtít asi uhasit, protože... No, by se to mělo uhasit samo teoreticky, když takhle prší, ne? Teoreticky. Ježišmarja, oni se mezi sebou zase perou. Alexandra s Namasem. Tentokrát. Do prkínka. Máme lehce plnou ošetřovnu, jako lehou lince plnou. Sklíčené bloudění. Jo, a Ghost nám ještě sklíčeně začal bloudit. Kvůli špatné náladě. Poslední jeho kapkou byla podvýživa. Triviální, ne? Nebo... Jako vždy. Triviální podvýživa, no vidíš to. Hele, ale už jde za tebou. Kolimátor, hele, jak je rychlej, 24 buněk to bylo. Kolimátor tě zachrání. Půlka kolonie, jako útok jsme přežili úplně v klidu. Jo, jako útok jsme přežili v klidu docela. Ale potom jako se porvali a ošetřovna plná, Merkur, všichni jsou na ošetřovně, ty bláho. Alexandra vyhodila Merkura z ošetřovny, ještě ke všemu. Kde nám zase hoří? Jak se všichni přesouvají, vždycky vylezou z té ošetřovny a zase jdou asi. A... Podvýživa, tak to se moc nenajíš. No, bude taková obíračka, no. Taková obíračka. Hele, kapibary, ježíku, nechceš to, nechceš samičku? Počkej, schválně, ježíku, co máme? Co je ježík? Ježík je sameček, ok. Nechceš samičku? Samice? Samec? Samec. Tak ochočíme. Kde ten Namas? Jo, on se porval, aha, takže... To je pěstní souboj. Ty vole, to je zase den tohle. Už jim se jako úspěšně ochočila zvíře kapibara šancí 18% a zrovna mu dala jméno kapibara 1. No, to je krásný. Tak, minulí kolonisté, respektive kolonisté z minulé kolonie. Kdo pak chce být ježíkovou partnerkou? Kdo chce být kapibarou? Nehlaste se všichni. Hele, možná už přestanu si dělat ten pemikan, co? Zase na chvilku, kolik ho mám? 213. Na zvědátorech řešili, že už nejsou podle Číňanů potřeba dvě pohlaví, ať to ježík neskouší. OK. Dan si počká na Pantera. No, nevím. Aby se zdočkal. No, ale tak když teda nikdo nechce, tak já někoho vyberu, no. Já někoho vyberu. Schválně, kolik koho tady máme z minulých kolonistů. Tak Dan, Jedle. A kde tady je dál? Jdeme se do seznamu diváků. Acer tady je. Acer, hele, tvoje krysa jako na tom není moc dobře. A...
Nevím, Paladin byl, Paladin nebyl Paladin. Nebo byl, teď už si to nepamatuju. Vypadá to, že z minulých tady nikdo moc není. Merkure, ty jsi současný kolonista. Ano, chápeš to? Chápeš to, že máš kolonistu tady, současného? Acer, nazdar Acer, hele, ty jsi teďka přišel, co? Ty jsi onemocnil morem. A jestli to nevíš, tak jste byli na cestě tady, takhle jste šli a zrovna tady v těch místech někde si chtěl mor. A šli jste do města, tak jsem říkal, aha, tak začala černá smrt, rozneslý mor, rozneslý Acer. A vylečil se teda z toho, jenže pak vám tady někde, tady v těch místech došlo jídlo, takže jsme museli našeho nového člena kolonie kolimátora vyslat s pemikanem, aby vás přišel zachránit, protože jste lehce podvýživený. Budou kapibařátka, no přesně tak, Roberte, budou. Ale nevím, jako jestli chci být krysu s morem v polívce, jako to úplně ne. Vážné riziko zhroucení, kdo se nám zase hroutí, pro boha? Na mas. Proč se nám hroutí? Prudká bolest, pocení, nedostatečná relaxace. Jsou docela závažné důvody. A to ocel nikdo nevytěžil. Hele? Schválně. Jenom takový pokus, jako. I když oni jsou všichni teďka takový kaput, no. Už jim se jako navštěvuje, to je šikovná. Na mase teda se tady snaží povzbudit. Lehce povzbuzuje výborně, výborně, uši. Docela působivá jídelna. Tak to je docela prudká bolest, když si myslí, že je v jídelně. No jo, zase házejte mor na krysy, to jsou jen předsudky. Pokud to uvaříš, tak zabiješ bakterie a na chuti by se to projevit nemělo. Je dobrý, já to riskovat nebudu. A nebo to uvaříme a dáme to ochotnat Robertovi prve. Uvidíme. Noob 162 SK, vítej. No, tak, byl by fajn, pánové, kdybyste šel někdo, koho máme jako horníka. Jeřábkovou. No, ty to bude trvat půl roku. No, a ostatní horníci jsou KO. Merkur je postřelený, namas je zmlácený. No, tak pošlem Jeřábkovou, no. Co dělá Jeřábková? Sklízí. Nezasévá. Hele, nezasévej. A prioritně vytěž. Tak, vytěžíš prioritně, Darlo nespět, vítej zpět, jsi byl pryč? Robert Morney, to nebude mor, to bude krysa. O pokusné kočce si ještě neslyšel, nemáme králíka, no tak to musí být kočka. A chtěl by to ty pasti do opravit, znovu natáhnout. Fungovali. Tady máme sklizení, to nikoho nezajímá, všichni jsou na ošetřovně, všichni se válejí v posteli. Je hrozný. Merkur se uzdravil, výborně, konečně. Tak, devařit, no. Staré střelné zranění, ale to není ono. To není to teďka to současné. Jídla máme zase docela dost, takže jídlo se nám lehce stabilizovalo, výborně. Vážné riziko zhroucení, stále na mas se nám vážně hroutí. Nevzhledné prostředí, spal v horku, příšerná nemocnice. Hele, tak aby si taky nespal v džungli příště, ty. Tak jako navymýšlíš. Jak často streamuji RimWorld? Jednou až dvakrát do týdně. Zatím teda dvakrát do týdně a možná od příštího týdne nebo od tohohle týdne to bude už jednou týdně. Nevím, uvidíme. Jako určitě jednou... Určitě jednou do týdne, ale pak bude záležet podle nálady, jestli víckrát. OK.
Lidožravý mývalové nás přepadli, ghosta. Lidožravý mýval, ghoste, kde seš? Počkej, tady další mýval, ten jaký lidožravej? Ne, to je jiný, ten nelidožravej. Ghost. Acere. Je zajímavý, že si nevytvořil žádný pouto ke ghostovi po té cestě teda. Pál! Pál! To je rychlej mýval. Zásah. Ej se netrhej! Ah! Karavana vyhrála bitvu. Ah. Střední podvýživa, pokousán zuby a krvácí. To není dobrý. Můžeš se to... No, jako teoreticky možná jo, ale prakticky asi jako ne. Oni se stejně vyléčejí, když půjdou jenom tak jakože. Jo, oni to změnili vlastně. Upravit karavanu, tak. Sloučit. Může mi říct, proč se nedají sloučit? Protože jsem idiot. Tak, hurá. Dne. No, s tím, jak jsme KO, tak to jako úplně asi... No, nedáme tohle. Kolimátor byl inspirovaný umělec. Jak to, že má jenom 7 pemikanů? Já to nechápu. My jsme vyráželi odsud sem s 75 pemikanem. Ta karavana nám ukazovala, že nám vystačí na 33 dní. A on dorazil na to místo a má jenom 7 pemikanů. A byl to jeden den. What? Mývaleného na pokoj, to je moje jídlo. Stáhnout, uvařit. Nazdárek všichni. Nazdar uši, vítej. Nazdar Kubo, čau čau. To jsem nepochopil teda to s tím pemikanem a s tím... jídlem. To jsem teda nepochopil. A nemáme hrob. Ptačí maso. Oni vůbec neudělali toho kasuára. To jsou blbci. Vy jste blbci. Hele ty, až si tady dohraješ, tak počkej, kde máme nějakýho stavaře? Stavitel Kubas. Kde seš? No vidíš, tady. A? Až si dohraješ. Ghost měl hlad. No možná leda, že to vzal ten Ghost už teda. To leda, že by. Ale to já neuvidím, že jo. To je fakt, leda, že by to vzal Ghost. Ale já to neuvidím, to je vidět, co mají jenom jako v inventáři. No to je vidět, co mají v inventáři, to by tam mělo přece být. Vidíte tady 62 bobulí, když to měl Ghost. Ne? Ne. Má stále podvýživu. Nevím. Kuba vyhrál a už končí. To se nám, na mase nám stále hroutí, ale to on je v té posteli. Přestaň se hroutit. Ležíš, tak se nemůžeš hroutit.
Co jdeš dělat? Na morové dlaždice, ok. Santy, výborně Santy, Šikula. Šikula, Šikula, hele, a horníci, kdo jste horníci? Merkur, Anamas, Merkur, kde seš? Tady seš. No, výborně. Já na to myslím a... No počkej, ale jakože by... Kamaráde, pojď, já vím, že jsi šikovný, že jsi to natěžil, ale budeš to odníst aspoň, jako jo. Fridis456, vítej, díky za follow. Vítej. Jak se vede? No, tak máme zase ocel, konečně možná dostavit ten obráběcí stůl. Tohle byste taky mohli odníst. Super stream, děkuju. Karle, počkej, neznamená to náhodou, že nemáme co jíst. Krát by to mělo být. Čemu na tom, Vašku, nerozumíš? Nejlepší se má přestat, jinak bych prošustroval i kalhoty. No přesně. Co takhle sníst? Tažné psy. Ale my místo nich najali toho chlapa. No jo. Potřebujeme nějak zvednout náladu na Masovi, hlavně potřebujeme zase uklidit tady bordel v celý kolonii, to je hrozný. Chodí někdo vůbec přemlouvat tady Baldassario? Hele, Baldassario, jako ne, to nenaverbujeme, to je 90%. To je masakr, jako. Alexandra se uzdravila, paráda. Jestli vy blbouni se budete zase rvát, jako, s Namasem, tak vás rozsadím, každýho do jiný kolonie. Kdo to začne tu rvačku, tak ho prodám do otroctví. Tak. A bude. A bude. Kdo bude zlobit, prodáme ho do otroctví. Uši, jdeš co, přenášet? S Alexandrou, výborně. Alexandra nemá? Lovec. Jo, hele, mohli bychom něco ulovit taky mimochodem. Tady byli nějací ještě ti kapibary. Ty tam nemáš bordel, chybí ti tam povolné dámy. hele, potrava zadarmo. Smrt za 20 hodin. Hele, zkusí to, hele, uši to zkusí. Uši měla teďka štěstí na Ježíka. Nebude Santy? Ne, Santy jde jenom odníst. Kde je uši? Co jdeš dělat? Přenáší dřevo. Plán. Ser na dřevo. Nelze ochočit spí. Tak ho zbuď, ne? Čičí, vstávej. Tak. Hele, čičinka se. Žádné použitelné jídlo. On chce jenom maso, co? Počkejte, zpracujte toho čuníka. Jak se napapali všichni. Teplá fronta. To je skvělý, to budeme mít jako co? Už teď bylo venku 34 stupňů odpoledne. Ráno je 23 stupňů, to budeme mít jako 50 nebo pro boha kolik? Na Masy, já mám takový pocit, že ty bys měl sundat ten kožich. Jo. Asi docela, hele, kamaráde. A no. Bylo by to docela dobrý. Kolik stojí klimoška? 90 oceli a 3 komponenty. A to můžeme tak nainstalovat sotva. No ani ne, no. A 3. Ghosty významky otravy jídlem. Ježíš, už jsem se lekl, že kolimátor je známky otravy jídlem. Že si dal ghosta. Až bude jevit známky otravy jídlem kolimátor, tak víme, z čeho to má. Ghoste, hele, to
to jako úplně nebyla tvoje šťastná cesta. Uši mi se jako teda musí trnout hrůzou. Blíží se další pochod Homo sapiens. No a koho vyšleme teďka? Hele, já bych vyslal kolimátora. Kolimátor, zdá se, byl docela schopný, rychlý. Ne, kde to je? Tady? Ne. Tady, ten přehled je tak divný. Nevím, podíváme se pak. Nainstaluj kliku do chodby a ke zbytku... Kliku? Klidu? Klimu? Já vím, ale to nebude stačit. To nebude stačit na tohle. Na takovýhle prostor. Tak. Venku máme 40 stupňů. 41 stupňů. No ale minimálně jednu tam dáme teda, ale... počkej, co kdybychom tady pasivní... Ty vole, my nemáme dřevo zase. Vždycky koukám, máme 300, 400, 600 a pak najednou nemáme. Co kdybych tam dal pasivní chladiče, ale to bude žrát strašně dřevo. Nic, dejte tam tři klimošky. Jednu sem. A nechte otevřený dveře všude. Do pokojů. Sice budete mít rušený spánek, ale aspoň tady můžeme nechat furt otevřený dveře. Aspoň vám to vyvětrá trochu. Tohle bude chtít taky nechat. Tak. Ocenil bych funkci nastavení, při jaké hranici toho konkrétního zboží mi hra upozorní, že je už málo. Jo, nějaký minima, no, skladový. To bych chtělo, no. Merkure, kde seš? Jo, těžíš, v pořádku. Jsem ti chtěl dát zpátky ten luk, to bych chtěl docela. Jo, ale chtěl by to taky někoho, kdo má teda toho stavitele, aby to šel prioritně dělat. Kubas, kde Kubas? Co děláš? Vaříš? Nevař. Plánuji. Karavana dorazila do cíle. A už jsou doma výletníci. Kde jsou? Tady. Ne. Tady jsou. Ježišmarja, jsou zbídečený. Acer jak cupitá tady džunglí. Ježiš, aby ho nesežrala nějaká kobra cestou ještě. Kolimátor, on je nějaký rychlej, ty kráso. On je totiž zdravej. A má blbou socializaci, takže nepojede, ale... To není jako... úplně dobrý. Už se těší Ghost, jak se nají. To je provokace. Nechci dueli oka. No. Opravili ty pasti už? Neopravili, pasti jsou ještě. Měj se, Roberte, hezky. Si užij zbytek večera. Čau. Jo, to je skvělý, že doděláváš tohle, ale já potřebuji prioritně klimošky. OK. Díky ti. A druhá věc, potřebuju prioritně kabel elektrický. Tak. To fakt máme jenom 2, 3 ghosty stavitel ještě, OK, ghost by to mohl. -48 stupňů venku, ty kráso. A vevnitř. Protože udělali díru do toho a nedostavili to.
Paráda. Jak můžu získat kolonistu nebo peta se svým jménem? Peta získat nemůžeš, protože jsi nebyl kolonistou v předchozí kolonii. Zvířata jsou pojmenovaný podle, to jsou v podstatě reinkarnovaní kolonisté z naší minulé kolonii, takže kdo byl kolonista minule, tak teďka je zvíře. A jak můžeš získat kolonistu současný? Až bude nějaký volnej, tak já řeknu, kdo jim chce být a kdo se první přihlásí, tak ten jim je. Jednoduché. Jednoduché. Chtělo by to zamést. Ono by to chtělo víc věcí. Ale teď je docela zametený teďka. Někdo uklidil poměrně. Bylo to horší. Co tady kdo... Jo, Ghost to tady vyházel všechno na sraně. Namas spravuje tohle. Jo, namasá. Prioritně udělej kablíky, ty. Já vím, že vás ruším ve spánku, ale tohle je priorita. Priorita prioritní. What the fuck? Ještě, že tam nikdo nespal. Bzd, výborně. No ty kráso. Ne, Roberte! Vstávej! Uteč! Uteč! Hoří! Blbci, vstávejte, hoří! Uhaste to, Santy, nekoukej a haš! Čínka se nám popálila. Postel. Máme docela, no tak bude zase půlka kolonie popálená, ty vole. Bože, Ghostovi, Ghoste to dneska není jako, nemáš svý dny, hele. Prve ta karavana, ta cesta, teď ti bouchla u postele ten rozvod elektřiny ti bouchl. Já mám takovej pocit, jestli náhodou někdo se tě nesnaží zabít. Někdo jako Jeřábková. Aha, ukažme si na ní. Jeřábková. Protože ty jsi našel uši Misako a ona je teď zhrzená a snaží se tě zabít. Otrávila Krysus, se kterou si cestoval, aby tě nakazila morem. Schválně ti přepočítala, protože ona je vrchní nosička, tak ti napočítala míň jídla sebou. Takže tobě vlastně cestou došlo jídlo. Že si málem ještě vyhladověl. A teď sabotovala to vedení. Jeřábková je mstivé dítě. Jo, ona je mstivé dítě. A je, Ghoste. Já bych bejt tebou spal s jedním bokem, nebo radši s oběma. Počkej, máš obě oči, nebo máš jenom jedno, kde seš? Máš obě oči, dobrý, v pohodě. Já bych radši spal s očima otevřenýma. Kdyby to byl blesk, dá se vyrobit hromosvod? Hele, to nevím. To nevím, jestli se dá vyrobit hromosvod. Jo, a samozřejmě to nedokončili. Ghost je z toho tak v šoku, že si šel lehnout do mrazáku. Kde je teda 22 stupňů. Tak a... Zkusíme to nastavit na nulu. Jenže to bude těžko změnit, když tohle ještě není dokončený. Kde mám nějakýho Ghosta, no. Tohle potřebuji dokončit ještě.
Když to jsou ty zvířata, že se courají venku. Takhle, OK, kapibary. Nic. Budeme muset založit pelech nějaký, protože to se nedá. Mě štve, jak courají furt venku. Hele, počkej, je Robert vůbec popálenina? Léčil ho někdo? Santi, jak ty jsi na tom? Boha, co to je za účes pro boha? Úpal. No, oni dostali úpal. Kuba se zraněný, Boraxis. Jo, Boraxis jde léčit Roberta. Měli jsme tě rádi, Ghoste. Ach jo. Tak, Ghoste, dělej, dostav to. A pak ještě tohle, ale. A tohle. Ne, když jsem držel shift pro boha, tak proč tam jde? Tak, výborně. To by mělo být. Na jeden stupeň. A tohle ještě někdo dodělává? Ne, Ghoste. Jo, Alexandra. Alexandra? Tak. Výborně, máme 3 klimatizace. A teplota uvnitř klesá na 34. 33. 32. Klesá. Ale furt je tam vedro jako v sauně. Ty nepotřebuješ sporák, stačí tě venku položit na kámen. No, to jo, no. Nebo když bychom chtěli něco dušeného, tak to tady hodíme do toho jezírka. On to za chvilku vybubla. Ghost tam tady, jo, Ghostovi, sakra postel. Alexandra, co děláš? Naštěvuje hrob. To už... Uši mi se jako tady spí u hrobu. OK. Jako upír? hele, promiň, ale budeš tam rušit akorát uši. Jo, a to znamená, postavte ještě postel. A nemáme na skladě, výborně, zase nemáme dřevo. Něco v základně tady? Tady máme nějaký dřevo. Tak. Oni mi to vytápí ty pochodně. Já vím, že to vytápí, no já ale... Nemám... Vole, nemůžu dělat všechno. Musíme vytěžit tady... ocel a kolik potřebujeme na světla? Ne, nabytek. 20, no, dobrý. 20. 1, 2, 3, 4, 5, tady bude stačit. Počkej, jinak. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na chodbě, to máme za 100. Tady by to bude chyt 2 světla, tady uvidíme jedno, ještě 3, 8, 13, 18. Okay. Nějakých 20 světel, 400 ocele potřebujeme. No, prvé začneme chodbou.